Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme končící linky X3 a X1. X3 si dneska zajedeme tady z Hubáčovky na hlavní nádraží a potom přejedeme služebně na tu X1 a právě si projedeme tu X1. Začínáme takhle zrychla, protože máme fakt už jenom 30 vteřin do začátku, do odjezdu, takže si tady rychle ještě zařadím, můžu už odbrzdit. Tak, můžu už teda zavřít poptávkou dveře. Ještě máme tady pár teda vteřinek, takže ještě necháme nastartovaný motor a necháme uvolněný dveře. Rozhodl jsem se dneska projet v jednom videu takhle ty dvě X linky, ty linky náhradní autobusové dopravy. Tak, můžeme vyrážet. Příští zastávka a Novozámecká. Rozhodl jsem se tak, protože za chviličku tady tyhle náhradní autobusové linky budou končit. Tím pádem si je ještě můžete pár dní užít. Za chvilku už ta velká výluka na lince 3 prostě skončí a už tady tyhle linky ve hře nebudou. Jedná se pouze o letní výluku, nebo výluku v období letních prázdnin, takže za chvilku máme útrum. Takže jsem si říkal, že ještě jednou si je tak připomenu na videu, protože minule ty videa z těch linek X byly hodně úspěšný, tak jsem si říkal, že se vám to asi líbí, takže si ještě tady tu linku ukážeme. Šalinu nebo tramvaj jsme si už párkrát projížděli, takže si myslím, že dneska zase dáme ten autobus, ten jsme si ukazovali jak na X1, tak na X3 jenom jednou. Tak. Musíme pak teda služebně přejet jenom na tu X1. Já teď ho musím nějak tak přemýšlet, jak se tam vlastně dostanu. Ono to začíná vlastně na Evropské, pokud se nemýlím. Takže musíme se dostat na Evropskou. Ale to nějak najdeme. Já si myslím, že by tady měla být v palubáku i nějaká mapka, takže se již tak podívám. Tak, nic za mnou nejede, takže já si tady takhle nadjedu, protože je to tady fakt jako dost úzký. A pamatuju si, že jsem tady minule s kloubákem najel na obrubník. Je to tady nějaký hrbolatý. Tak, máme už minutku zpoždění. Co se dá dělat? Bohužel jsme čekali na semaforu. Tak, tady je právě ta velká výluka. Jak vidíte, máme tady na kolejích ten Kalifornián. Příští zastávka Veletržní. Takže se tady ještě krásně takhle projedeme. A na hlavním nádraží teda pojedeme přímo na tu Evropskou. Já teda doufám, že je tam nějaká ta mapka. Já si myslím, že nějaká mapa by tady být měla. Já se ještě teda podívám. Jako on asi nebude takový problém dojet na tu Evropskou, ale teď mě to nějak trošku v hlavě šrotuje, jak se tam vlastně dostanu. Já se teďka tady na zastávce zkusím podívat na nějakou mapku. Jestli tady něco takového je. Já když si tady dám takto. Jízda dle cíle, ne. Nebo tady žádná mapka prostě není. Asi tady teda v tom případě není. Myslel jsem, že tady nějaká mapka je. Tohle je, to je nic, to nechce. O, přepravní kontrola, tady se dá takhle zapnout hustý. No. To asi nebudeme nějakým způsobem řešit. Necháme to být. Tak. Na Evropskou asi pojedeme potom nějak přes tu Milady Horákové, přes Karlovo náměstí a tak dále. Tak, tady takhle teďka do zákazu, ale my tady máme samozřejmě povolení, takže můžeme. Ale už se docela těším, až se tramvají projedu, nebo respektive šalinou se projedu zase tady na téhle trase směrem na hlavní nádraží. Docela mě to už tady chybí. Milady Horákové. A samozřejmě se strašně moc těším na linku 5. Musím říct, že teda ty líky, které pořád probíhají, tak teda jsou fakt jako hustý.
ta linka 5 bude za mě úplně revoluční. Tak, můžeme už jet, máme krásně zelenou. Příští zastávka Palackého. Musím teda jenom myslet na to, že já musím jet tam na tu rychlostní silnic, nesmím jet úplně kompletně po trase té tramvaje. Ale na to asi snad nezapomenu, doufám. Myslím tady na té zvonařce. Tam prostě se nejede autobusem přímo po kolejích. Palackého. Je to fakt jako krátká trasa, ta X3, ale jako vůbec to nevadí. Zvonařka. Já jsem tady párkrát mimo kameru, když jsem měl čas, tak jsem si krásně zajezdil tam a zpátky. Je to na to hlavní nádraží takový zajímavý. A jak říkám, není to na furt, je to taková, dá se říct, limitovaná edice, takže toho člověk prostě musí využít. Tak, tady máme právě tu náhradní zastávku. Zvonařka. A je to z toho důvodu, že ten tramvajový semafor nebo ty čočky nás by tam nepustili. Takže se musí jezdit tudma. Tady si musíme takhle krásně nadjet. Zase. Nesrazí to zábradlí. Nenajed na obrubník a vypadá to dobře. A krásně se tady takhle připojíme právě tady na tu silnic. A můžeme valit. Tak, tady se dáme doprava. Škoda, že nemůžeme lidi vyhodit třeba už tady, ale chápu, že to je od toho hlavního nádraží jako takovýho. Je to asi docela daleko. Tak, najed na obrubník. Doufám, že nám tam zůstane ta zelená. Tady totiž funguje trošku ta preference, takže jakoby, no, zůstala tam tak. Ale jo, ta preference tady trošku zafungovala. Tak a my je vyhazujeme na stanovišti 8. A stanoviště 8 je myslím až tady. Myslím si, že jo. Tak, paráda. Hlavní nádraží. Tak. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. A my teda teďka jedeme na tu evropskou a pojedeme do těch Kopras. Já si tam teďka tu evropskou asi už hodím. Když asi ne, ne, já si ji tam nehodím. Dáme si tady prostě jízdu bez cestujících a dáme si manipulační jízdu. Já si myslím, že to mám takhle dobře. Dáme si manipulační jízdu a můžeme teda vyrazit na tu evropskou. Já teda teď musím trošku zapojit své mozkové buňky a musím si vzpomenout, jak se na tu evropskou asi nejlíp dostaneme. Nevím, jestli vyberu úplně tu nejefektivnější trasu, ale budu se samozřejmě snažit. Tak, tady jsme dostali docela rychle teda tu zelenou, asi taky tady funguje nějaká preference. Dáme se tady doprava. Je pravda, že tady takhle doprava a přímo tady po té trase moc nejezdím, jo. To je fakt pravda. No a teďka bych teda jel asi rovně. Teďka bych jel teda asi rovně. My jsme teoreticky se mohli dostat na Milady Horákové, doufám, že to říkám dobře. Ne, neříkám, to je jedno. My jsme mohli jet doleva, vlastně na tu konečnou linky 3 teďka. A tam je jako po té trase linky 1, jo, ale podél těch kolejí, ale asi je to zbytečný. Protože já bych tady na tom Karlově náměstí odbočil doleva. A nějak se na tu evropskou prostě dostaneme. Tak, dáme se tady doleva. Uvidíme, kam nás to zažene. Jako vím, že ten orientační smysl asi teď tady nemám úplně nejlepší. Normálně se tady v tom Simtově jako docela orientuju, ale teďka mě to vůbec fakt nějak nemyslí, tyjo. Ale jo, já už vím, kde se... Jasně, my se dostaneme vlastně tudma na náměstí Osvobození.
a na náměstí Osvobození se dáme doprava a pojedeme podél kolejí právě až na tu Evropskou a tam už pojedeme jako linka X1 do Kopras. Takže si myslím, že takovej přejezd je zajímavý. Asi je to blbost, asi by se tohle normálně nedělo, ale samozřejmě chci to jako tak nasimulovat na video. Doufám, že tam na náměstí Osvobození nebude nějaká kolona, ale je pravda, že máme neděli 19.10, tak by tam nemusela být nějaká kolona. Protože podél těch kolejí je tam jako docela, tam bývají kolony. A docela dost velký teda. Tak, tady se dostáváme na to náměstí Osvobození. Teď se vlastně budeme připojovat jakoby na trasu linky 2 a linky 1. Tak, nezvykle tady budu teď odbočovat doprava. Fakt jsem tady s autobusem ještě nejel. A celkově tohle není vůbec nějaká jako trasa, kterou byste s autobusem normálně jezdili. Takže, a to jste mě tenkrát někdo, nějaký fanoušek mě tam psal do komentářů, že bych mohl právě si občas projet nějaký trasy autobusem, kde se normálně člověk autobusem nedostane na standardních linkách. Tak teďka tady máte takovou zajímavou trasu s autobusem. Tak, máme už zelenou. Tady teda vím, že ten obrubník je taky docela takovej na nic tady. Ou, tady je to teda dost úzký. Takže tady si budu muset, no, stejně teda to srazím. Takže bohužel, tyjo. Teďka si tady tak jako trošku couvnu. Za náma už teda stojí ty auta, takže tak jako blbě. No, trošku bych na ten obrubník asi najel, ale co se dá dělat. Doleva jsem najet nemohl vedle toho ostrůvku, protože to bych byl na kolejích a to asi by úplně nefungovalo. Takže tady takhle hezky přejedem ty koleje a už se tady dostáváme takhle právě podél těch kolejí, podél linky 2 a linky 1 a jedeme už směr na tu Evropskou. Tady přejedeme pár křižovatek, pojedeme vlastně kolem toho muzea a rovnou na Evropskou. Doufám, že nám tady teď vydrží ta zelená, ať nemáme někde nějaký prostoje, padá to, že jo. Jinak bych vás chtěl informovat, že za chvilku už dosáhnu hranice 2000 odběratelů, takže si pro vás něco menšího připravuju, ale nebude to asi úplně nic velkého, ale nějaká soutěž zase proběhne jako takový poděkování. Jinak pro info vím, že jste mi tam občas někdo napsal a popřál, tak už jsem udělal teda úspěšně ty zkoušky na zbroják, takže už to mám za sebou konečně. Teďka poslední ty dva týdny jsem byl z toho takový vynervovaný, protože jsem se prostě učil, blablabla, proto ani moc nevycházely videa. Ale teďka bych se do toho chtěl zase trošku dostat. Já sice na začátku září odjíždím na dva týdny do zahraničí, ale předtočím si samozřejmě nějaký videa, takže videa budou vycházet pravidelně. Tak, ale tady teda máme nějakou tu kolonu. Já bych asi mohl je takhle pravým pruhem, nevím, proč tady se všichni teda cpou do toho levýho, takže já je prostě všechny jednoduše předjedu. Aha, už vím, proč se všichni cpali do toho levýho, ale nevadí. My jsme autobus MHD, takže by nás jako i mohl někdo pustit, co? Já vím, že jsem se tady tak jako sprostě jako semka narval, ale hoši. Tak, no. Vidíš, že to jde. Tak mu teda poděkujem. Díky. Ale byla tam docela jako velká kolona. Jako bylo to sice trošku drzý, ale prostě jako autobus, tak samozřejmě mám nějaký jakoby práva v té dopravě. Tak, dáme se tady doprava a dostaneme se teda na tu Evropskou. Tam se jenom otočíme. A pojedeme teda na tu trasu linky X1. A teď jsem si jako nějak tak uvědomil, že stojím docela dost blbě. Tyjo, a já vůbec nevidím na ten semafor, hoši, takže já si tady trošku takhle couvnu. To je teda dost blbý teda upřímně, protože já tady tu roletku samozřejmě nemůžu nějakým způsobem posunout. Tak, máme tady krásně všude manipulační jízdu.
Jinak máme teda, to jsem neříkal ani, máme samozřejmě autobus Solaris Urbino 18, čtvrté, teda třetí generace a je to konkrétně v barvách dopravního podniku města Brna. Já jsem si řekl, že minule jsme na tu linku X1 vlastně brali taky brněnský kloubák, což byl teda v tom případě Citelis 18M. A tady vezmeme teda další, nebo jsem chtěl vzít další brněnský kloubák, který je ve hře dostupný. A to je právě tady ten Solaris. Tak, zprava nám teďka po tom červeném Fiatu už nic asi nepojede. Tak, super. Rychle na tu evropskou, ať můžeme jet zpátky. A vzhůru do Kopras. No, já jsem teda mohl stát, dobrý. Jsem chtěl říct, že jsem mohl zastavit za tím přechodem, ať ho neblokuju, ale vidím, že tady krásně už se to uvolnilo. Tak, tady si taky tak jako by nadjedu. Tak a my se budeme muset jet otočit na tu evropskou, jako na tu smyčku a na smyčce si nahodím akorát linku nebo službu. Původně jsem si ho chtěl nahodit už tady, ale tady to asi dělat nebudu, protože než my se vymotáme přes ty asi tři semafory, co ještě máme po cestě, tak bychom taky mohli vyjíždět s docela dost velkým zpožděním. Tak, tady máme kolegu na pauze, na lince 1. Stejně nevím, co je tady doleva, když se tady jede. Tady teda respektive, tady taky vedou dráty, ale tady asi... Jo, tady je asi nájezd jako druhý dovozovny, že jo? No jasně. A jo, a já vždycky jezdím tam tím hlavním vjezdem, který má i ty závory. Tady jsem teda žádný závory neviděl, tak tady se dá asi taky najíždět. Tyjo, aha, tak to jsem vůbec nevěděl. Jsem se kolikrát chtěl jako podívat, co tady vlastně je. Tak, nic, já teda takhle zabrzdím. V palubáku si tady krásně hodím služba, dáme si teda tu X1, evropská Koprasy. A můžeme to dát klidně asi na 19:19. Asi jo, ať můžeme hned vyjíždět. Já si myslím, že by to mohlo být úplně v pohodě. Probíhá načítání linky. To asi necháme načíst a můžeme jet. Tak paráda. Za minutku máme teda odjezd. Je to kratoučká linka, je to asi kratší než ta trojka, než ta X3. Tak, teď to já tady si tak jako trošku nadjedu. Aha, ty tady nějak jezdí jako hodně aut. Co se jako děje najednou, ty vole, no tak... Aha. Tak to moc asi úplně nestihnem. Ten odjezd. Tyjo, no tak já jsem počítal s tím, že tam krásně stihneme odjezd. Za minutku, že jo. Mhm. A my tady budeme takhle čekat jako dlouho... na semafor. No, tak hoši... To jsem teda trošku asi pokazil. Protože to jsou minimálně tak dva nebo tři intervaly té zelené. Co tady jako si vystojíme, no. Tyjo. No nic, já to asi teďka trošku zrychlím, protože tady fakt to bude chvilku trvat a jakmile budeme na řadě na semaforu, tak se vám ozvu. Tak, stal se teda zázrak a podrželo nám to krásně tu zelenou. Teda ten interval se tady musel nějakým způsobem prodloužit, protože to teda jsem neviděl, že by tady takhle dlouho ta zelená byla. Vždycky jsem odsaď odjížděl s trolejbusem, tak teda ta zelená tam byla evropská. Fakt chviličku. Každopádně, už jsme teda na evropské, můžeme už vyrážet, máme teda o 5 minut zpoždění, ale čekal jsem to teda daleko horší, takže já jsem spokojený. Příští zastávka Koprasy, nápravně výchovný ústav, zastávka na znamení.
Tak, tahle zastávka je docela zadlouho, tady se teď budeme proplítat takovou úzkou uličkou, ale to už jste všechno viděli, ale chtěl jsem vám to akorát ještě takhle připomenout, jak teda vypadají obě dvě tady ty výlukové autobusové linky. A myslím si, že to je docela pěkný videjko, myslím si, že se to povedlo. Tak, teď ale nesmím samozřejmě to hned jako strhnout, protože abych tady nesrazil i tím zadkem to auto, takže takhle si tady nadjedu. Je to blbý, ale je to prostě výjimečný stav. Tak, parádička. No, tohle video vychází teda 26. Takže vy ještě máte nějaký 4 dny, 4 nebo respektive 5 dní, kdy můžete krásně si tady tyhle linky zajezdit. Pak teda už bohužel tyhle linky se stanou minulostí a prostě už se to vrátí všechno do normálního stavu. A v další fázi už se budeme samozřejmě těšit na prosincový update, který vyjde zase klasicky někdy před Vánoci. A zajezdíme si na lince 5, na to se teda extrémně těším, extrémně. Bude tam nová pražská T3. Uf, no, je to úplně boží. A i se mně líbil ten zabezpečovací systém, který tam bude, to znamená, že tam bude, budou tam takový semafory, takový návěstidla. A ty tramvaje se budou střídat ve výhybnách, bude to fakt takový, bude to fakt krutý. Tak, tady máme ten nápravně výchovný ústav. Taková docela nenápadná zastávka. Nápravně výchovný ústav. Příští zastávka Hejrovského. Zastávka Hejrovského. Teďka už to de facto máme jenom kousíček. Tak, tady ještě na tom kruháču se tady tak jakoby otočíme. A už nám zbývá jenom dvě zastávky. Tohle je fakt jako kratoučká linka. A není zas tak zajímavá, upřímně, jo. Jako kdo rád třeba jezdí tady právě v téhle oblasti, tak OK, beru, ale jinak to není ničím úplně zajímavá linka. Ta trojka je fakt zajímavá, vidíme tam tu konečnou a i na té novozámecké, takže ta je taková zajímavější. Hejrovského. A teda docela jsme se dostali do času, protože tady ze Hejrovského výjíždím jenom s 10 vteřinovým zpožděním, což je jako nic. Zastávka Lidická. Tak, na Lidické budeme za chviličku, já teda nebudu moc bude pospíchat, on tam je teda semafor, takže... Ale vím, že jsem tam tenkrát dojel s nějakým předstihem, takže nepojedu úplně rychle, ale jak říkám, stejně tady máme ten semafor, ten nás zase chvilku zdrží klasicky. Takže není kam spěchat. Tak, můžeme krásně vyrážet. Příští zastávka Koprasy. Konečná zastávka. A už máme pouze zastávku Koprasy. Tady nás ještě zdrží semafor, což je trošku samozřejmě škoda. Škoda, že nemůžeme využít právě těch kolejí, že bychom nějak jako ty koleje, takže bychom to hezky jako objeli těma kolejama, ale nevadí. Postojíme si tady chviličku a můžeme vyrážet. Nebo respektive můžeme končit, protože tady ta dnešní video bude končit. Projeli jsme si krásně dvě linky, výlukový. Já jsem spokojený. Tak, už je to vlastně tady, ještě jsem chtěl jít dál, nevím proč. Tak, mám mě nezapomenout tady
zajet na tu autobusovou zastávku, nejet tady na ty koleje. Koprasy, konečná zastávka, prosíme, vystupte. Tak jo, takže jsme dojeli úspěšně do Kopras. Já teda ještě takhle zavřu dveře a popojedu k té nástupní zastávce, kde si jakoby udělám pauzu. A tam ukončíme teda ještě video. Tak, tady vypadá, že je nějaká buňka pro zaměstnance dopravního podniku, takže já to tady tak u té buňky nechám asi jako zapíchlý. Tak, paráda, takže můžeme teda takhle vyřadit. Takhle hezky vypnu motor, otevřu si přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme na konci dnešního videa, já vám moc děkuju za sledování. Dneska jsme si projeli linky X1 a X3 a jenom chci upozornit, že tyto linky tady budou v téhle hře pouze do konce letních prázdnin 2024. Takže pokud se na to video díváte už po letních prázdninách, tak tyto linky už nejsou dostupné. Jo, takže kdo to ještě za těch pár dnů stihne, tak doporučuji si je projet, protože je to fakt zajímavá věc v téhle hře a jen tak se to opakovat nebude. Tak jo, takže já vám ještě jednou děkuju za sledování, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.